Takže my vás tady vítáme za mikrofonem Acer.cz, tady s Kazumou. No, tak. Takým Kazumou. No. Nazdar lidi, tady je Dorn. Tak Dorn. 159, abych byl přesnější. Trošku se mě to bude lagovat, protože nemám nic extra. 159, nejdu. Hele, mě to snad... No to si, ty vole, pletu si zase tlačítka. Co budem dělat? No, tak jako první bych prolez tamhle farmu. Tak jdeme na farmu. Jako druhé bych prolez město a jako třetí bych postavil dům, ať máme kde bydlet. Hele, já si nemůžu sednout. To máš blbý. No. Fakt, já si nemůžu. Se na sebe. Hele, vidíš u mě, že jsem račím. Jo. Uj. Tak pojdem, budeme to zdržovat. Budeme natáčet asi 10 minut, ne? No jo. Tak je to začátečný video. No, snaž se mluvit, aby ti bylo rozumět, protože to vyskakuje a taky v pozadí... Já za to nemůžu. Já vím, že za to nemůžeš, ale v pozadí upozorním diváky, že je tam slyšet jeho ventilátor z počítače. Pojď. Jinak nemáme žádný skilly, nemáme nic, to je jasný každému. Ne, nemám nic. Hru mám staženou skoro na minimum, protože musím natáčet a běží mi to přes Fraps 10 FPS. Trošku se to slaguje. Je tam vybíráš šišky, nebo... Ne, hlínu těžím, zkoušel jsem, jestli to je jako v Minecraftu. No, ten nemáš kostičky, víš to? Jo, no, je to kulatý. A mám asi vysoký ping, jak tak koukám. Se to fakt laguje. No, trošku. Vidím tě tamhle na silnici a najednou jsi byl tady nahoře. No. Takže budu nejspíš mrtvej. Vem si toho, co krvácí. No, jasně. Já budu pozorovat. A ještě možná, že jsem zapomněl říct, ne možná, ale určitě. Že druhé dílo bude tady u něj. U Dorna. Jo. Hele, farmář. Já si vezmu triko. Já ho tady zbacím. Tak. Pojď. Au. Už mě hitnul, no to je hned na začátku dobrý. Mám 3 experience. Tak, možná, že si ještě... Sice to bude okousaný, dobře vypnu to osvětlení, nebo jak se tomu říká. Teď jsem chtěl říct, hele, tamhle nějaký zombík na tom na poli a on... To on? Umřel? Sesnělek? Jo. No, no ne. No jo, koukej, co tam máš? Máš tam... Netka na začátku. No. Mám mojí speciální. Sakra. Pomoc, pejsek, ty vole. Já si nemůžu skrčit. Je, klobouk, dík, ten si vezmu. Když ho nepotřebuje. Tohle si oblíknu. No tak, jo, našel jsi to. Samostřel, jak to já tomu říkám. Hele, tady je dřevina. Co? To je prádlo. No teď jo, můžeš mlátit a nebo prát prádlo. Ačkej, já jsem skrčený. Máš, tady je kosa. Ne, to je úplně naprd. Kdyby aspoň k něčemu, ale tady si tohle vezmu. Fertilizer. To se dá sežrat, tak já to sežeru. Jo, fertilizer. No nejde sežrat. Kde se, lopatu neberem, ty vůbec nezbíráš spotky, vole, i když jsou smrazdavé. Počkej, ale já nezbíráš spotky mám. No, spíš negivle. No, givování, čítování, ono je to podobný.
Ale ta GPS už je přes ten server daná i nějaký kalhoty a tričko, nic víc. A sušenka. No já, že jsem, když jsem to měl, tak jsem byl nahatý. Jo, to, ne, to není sušenka jakože přímo, to je nějaký balík, který tě dohýtluje. MMR. Mám tě rád. Nemůžem být prostý, že? No, na mém kanále je povolený zprostý slovo, ale nevím, jak nevím. Já nechodím jakože k sousedům kálet. Když si chci zakálet, tak si zalezu na svůj. A nebo radši do přírody. Tam poslouchám ptactvo, jakože tady. Už se to moc nelaguje. Počkej, já nemůžu běžet. Jo, a hele, nebudem hrát i mimo kameru, nebo... No, mimo kameru bychom si mohli zahrát, připravit se aspoň, udělat si bedny, ty boxy, nebo jak se tomu říká. Jo, já vím. Ale tak to barák budem natočit, protože boxy jsou potom složitější než barák. No jasně, dejme tomu, že nějaký to dřevo si připravíme, nebo někde se uvidíme zatím a pak... Dejme tomu, že teďka jako stihne možná ještě v tomhle videu základy baráku. Já se podívám na budík. Musím pozorovat. 19.42. Začali jsme... No, 5.30. Asi jo. Vem si ten šip. No, já si ho beru, tak mi ho nebo. Vem si ho. Do příště to zkusím nějak udělat, aby to aspoň... Tak jako se nelagovalo. Pejsek. Pojď, pojď. Ne, no, ten jde vždycky. Oni mají rádi mě. Oni mi nevím. Ty vole, já ho dal na jednu ránu. Co? Já ho dal na jednu ránu. Počkej, já si to tady zkusím ještě přenastavit. Sice to bude ošklivý, to bylo můž vypnout. Dohlednost si zkrátím. A to skočí na více v PS. Čepice. Máš tady čepice. Jo, běžím. A oblečení můžeš kraftit nějaký ty svoje divný věc. Já jdu do tý. Počkej, a kde máš tu čepici? No, tam byla, tam v tý dví. Ve skříni? Tamhle flusačka. Samozřejmě, že ty neprocházíš věci, které bys měl procházet. Třeba tady může být žrádlo, no tady zatím nic. Zabil jsem flusačku. Nemůžu to najít. Zabiju hasiče. Nezabijej hasiče, hasej oheň. Hele, další pes, vem si ho. Ne, to není pes. Tak pardon. To byl plot. Ne jako plot, ale jako plot. Hele, co tady je? Pojď sem. Jo? Pojď po mně. Ježišmarja, já chci oblek z něj. Už bych si měl dát overkill nebo něco takového. Udělám hned, pak to hele, ne, počkej. Hele, mě normálně chybí. Jestli se disconnectnu, tak to bude pěkně na hobby. Proč? Takže zase začíná skákat ping, že jo. Kde jo, jsi, aha. Kde jsi zase? No hele, to mám to, ale dobrá zpráva. Co máš? Nás nedostanou. Ne, sekeru. Na svině agonia. Na slinci prsty a běž do ní. On ti jeho soused honí. Ježiš, to sem nepatří, ty vole. To ne. ne, žádný to. Jde to rozbít vůbec. Chci s ním pomoct. Pojď mi pomoct. A to nejde rozbít. Jde. Jo, jde. Jo, sorry. Ještě, že se nemůžem hitovat, že to není. Pojď se mnou tady teď. Ne! Já se děje? Zombie, vole. Vždycky jdou za mnou. No buď rád, že tam nemáš toho mega zombíka. No. To jsme tady si... Tady je takovej... Hele, mně zas nefunguje knife, ty vole. Já si blbne míš, jo. Hej, ale to je pěkný. Pojď ukázat divákům, jak je tady postříkaný. Moment, vedu ti kamaráda, mám ho za sebou. Jo, já tady jsem.
Bacha! Vem si ho. No, super. Tak, máme hotovo. Nic z nich nepadá, co? Ty jsi už to vybral na tamtom. Já jsem tam vůbec ani nebyl, když jsi volal, pojď sem, já tak jsem šel za tebou. Ani bandáž jsem neudělal, bando. Tady nic není. Opi, opi. No a 7. jdu do práce poprvé, tak mi držte palce. Na noční, ne, na raní vlastně. To jsem jim taky neřekl. Držím ti palečky. No, ale to nebudu moc se jsi pohybovat. Daleko. Nechci. Je, pejsek, vole. Je, tak si ho ne. Já ho nechci. Au. Máš krvácení, no. Ne. Tam jsem viděl žebřík, nejdeš tam. Dobrý den, ještě tam jeden. Ty vole, tady jich je najednou. Já už mám experience jak něco. Takže kolik mám expo... Já ti nic nesebral. Kámo. Co to je? Vrtačka? Nech mi to. Ne, to je na hřebíky, ty vole. Jo. Na střelovačka. Hej, hej. Prd, prd. Počkej, já připumpíkuju tohle. Pal. Jo? Pal. Ježiš. Ne, ne, ne. Jo, budeš mít krvácení, vole. Jo, mám. Zbav se ho. Já se snažím tam dostat, ale... Dělej. No, dič. No. Au, tak jsme na tom stejně. Já nemám bandáž a tím se asi... Tak je to v prdeli. Chci... No a teď je po mně. Umřel jsi? Ne, já jsem si dal bandáž, ty jsi ho zabavil. Jo, někdo to odštvat musí, že? Takže kde jsi? No, hodně daleko. No hele, ono se to vyřeší jinak. No, tak nevyřeší. Jsi mrtvej? Jo, tam jsi. No já než k tobě dojdu. Víš, co mě štve na frapsu? Aha. Jdeme. Tak co děláš? Tak... Tohle si nechám, tohle si vezmu. Tak dobrý věci jsme vyměnili za nic. Ano. Tak si jdeme aspoň pro čtyřkolku. Berte se od nás příklad, vážně jsme nejlepší hráči SRO. Jo, OP. Hele, tady je ten... Ne, neviditelný hráč. Hráč, no, kuš už. Není. Už není. Jdeš po žebříku nahoru? Ne? Jo. Nic tu není. Venku je zombík. Já jdu tam, k nádrži. Hele, možná se dostaneme někam dál. Jo. Ty vole, počkej, bacha. Ten je můj. Máš tam jednoho. Je tady vidlica. A nebo babica. Pojď, pojď. Teď jsem... Vem si ho. No. Hele, co ti vypadlo? Super, já si to vezmu. Ale já s tím neumím. Ale mě vypadnul... Já nemám šípek. Mhm. Jedničku mačkám jak vstekle, jo, nic. Jo. Dobrý, kuš už. Já mám pončo. A daj se válej hra, ty vidle. Ty vidlice. Máš pončo? Je, co je? Tady... Ne, prosím, prosím. Ne. Já jdu pryč, vole. Po mně jdou dva ty ichtylo. Kamu, naseti si. Ne, já nemůžu. Tak, tím toto balím. Pačkej, vole. Loučím se s váma. Jeď, já musím pryč sám. Ty jsi umřel. Neumřel, teď jsem naživu, ty vole. Nejseš. Jsem? Akorát bych si vzal kudlu. Kudla. Jo, teď jsem umřel. A to by bylo pro dnešní díl asi všechno, ne? Nebo... To jako když jsme nic nepostavili. No ale 10 minut je pryč. Nebo ještě, nebo něco natěžíme a udělaj základ aspoň na barák. Jo. Dobrá. Takže respawnovat se.
Mi to možná spadlo. Jsem na silnici. Jsem kousek od tebe, jadu. Hele. No tohle mi nedělej, vole. No, GPS-ku nechci. Tohle taky ne. Bandáž bych si mohl vzít. To se mi nechce. Tričko. Co jako? Team Pool ITS, co to je? Op. Co tam zase vrčí? Jo, normálně myslet. Haló? No? Co je? Mě neslyšíš? Jdem? Ať něco stihnem? Co? Nebo si tady mám prohlížet nožek? Já s ním umím docela hezky otáčet. Haló, Mase? Teď tě slyším. Tady, koukej. Takže máme asi technické potíže, protože mě neslyší. Seš tam, já tě slyším. Na. No. Vem si ten crossbow. A na co mi je, když nemám šíp? Máš, tam je jeden základní. Aha. A určitě se to hodí, než abys měl jenom na šíp. A nasedni si. Tohle si taky vezmu teda. A to je pro jednoho. Ne. Jo. Nasadej. Tak jeď. To se neudržíš. Jo, udržím, jedem. Tak počkej. Vidíš, táhneš mě. Vasersí, jo, všechno. Hele, tady zastavíme. Jo, konec. Až se tam dovalím. Ne, už nemůžu utíkat. Tak co, budem něco stavět, nebo až v dalším doprčit? Neuhodneš, co mám? Baseballový míček. Od Mikea Tysona. To bych chtěl, ale to nemám. Mám něco hodně lepšího. Hádej, co? Je skvašený mlíko. Tadá! No, vidíš, můžeme dělat metal scrap. Scrap, nebo metal scrap. Ale to je jedno. Teda, tak jdem do města, teda. Teď já tam mám nula, ty vole, základně jedna, říkáš. No, teď jsem ho vystřelil, co? Ježiš, ty seš jejda. Na tam toho... Tohle lepší kuše než nic. Kuš už, poslouchej, na tam toho zombíka, co les po zemi, a tady je další, ty vole. Tady je další, já sejmu. Já ho nevidím. To zase půjde po mně, vole. Nech ho, já ho sejmu. Ty zombíci po tom updateu normálně to vypadá jako když mlaskají ti přirození, že jo? Ale fakt. Ale teď budeme muset chodit spolu, protože jako sami asi nedáme nic. No. No, já jsem takovej farmář, jenom. To byl ten stříkací. Jo. Šťáva. Ale moc mu to nestříkalo teda dnes. Do prčic. Ty vole. Sedě, sejmuli tě zase. Ne, ale nemůžu, asi mám vysoký ping, tak nemůžu otevřít žádnou skříň. No. No, tady je Amerika, že já jdu do Ameriky. Hele, máš tady pončo. Jo, budu vypadat jak Mexikán. Hop, ale to nevadí. Ale pončo se hodí, vážně. To je zajímavý. Tu skříň neotevřu. Nejseš v ní? Ty otvíráš a zavíráš. A jo. A teď je otevřená. Ty jsi zavřel. No, tak dobrý. Neviditelné dveře. Hop. Tak. Já jdu do toho zeleného, bílého. Bílo, červeno, modro, zeleného baráku. Jo, a nejřív tady... Pana souseda. Hop. Hele, tohle chci domů. Kuchyňský nůž. Ten je lepší, ne? Není. Tohle to máš, jako je motýlek. To je... Kamo, tohle chci mít doma. Počkej. Nešli jsme náhodou... No tak to je super herní sestava.
No, tady máme i kameru na streamování, bacha. Jo. Takže, Počkej. já jdu spustit dnešní stream, takže. Čau vás lidi, já vás vítám u tohle z toho videa a dneska budeme streamovat hru Antrnet. No, mám tady menší lepší výbavu, tu kameru rozbil. Já ji Jo. rozbil. Fakt, no. Já ji vohnu, to Hele, byla počkej, pecka. ať vidí, co já mám na sobě. Tak. To je za 5 000 lajků, jo. Děkuji a dnešní stream vlastně končí. Já ještě bych mohl tady ten stroj. No. Tak. Úplný hovno tady je. No. Takže nic, kam si zase od to? Ty jsi na... Ne, tamhle jsi. Já jdu do Čiče, fastfoodu. já můžu sebrat věci. Tamhle zombík. Pan kuchař tě jde přivítat. Jo. A máme melon. Ne, džus. Pojď sem, Já pojď sem, jdu pojď do sem, pojď sem, pojď sem. nemocnice. Jo, teď bych tam neles. Všichni jdou po tobě. Bacha, kuchař na zemi. Jde po mně, tak pojď. Nemám náboj. Ježíš Maria, co jste zač? Já zase umřu. Já taky. No, takže bychom to dneska už fakt nechali, protože jinak to nesestřihnu. Tak nezlobte Jasně, já se, to se. ale základ bude až příště. Takže čau. Čau, čau.